České dráhy ve směru Harako, pravidelný odjezd 7:30, odjezd od prvního nástupiště k druhé koleji. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Ladies and gentlemen, on platform 1, track number 2, please board the passenger train 265-01L1 of the company České dráhy to Harako. Scheduled departure at 7:30 a.m. The train is ready for departure. Osobní vlak číslo 2610 linky L1 společnosti České dráhy ze směru Liberec. Pravidelný příjezd v 7:56 přijel ke druhému nástupišti na koleji 4A. Vlak dále pokračuje ve směru Desná, Rýdlova Vila. Pravidelný odjezd 7:59. Rychlík číslo 99-945 linky R21 společnosti Arriva ve směru Turnov, Mladá Boleslav hlavní nádraží a Praha hlavní nádraží odjede od nástupiště 1A z koleje 1A. Pravidelný odjezd 7:59. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti.